Kapacitu kondenzátoru můžeme měřit různými metodami, jako například měření voltmetrem a ampérmetrem. Měření voltmetrem. Rezonanční metodou. Můstkem. Měření kapacity kondenzátoru pomocí voltmetru a ampérmetru. Zapojíme měřící obvod podle schématu. Zapojíme proudový okruh. Potom připojíme voltmetr. Zapneme zdroj a odečteme hodnotu napětí a proudu. Naměřené napětí je 26,7 V. Multimetr je přepnutý na rozsah 200 V. Naměřený proud je 8,67 mA. Multimetr je přepnutý na rozsah 20 mA. Z naměřených hodnot vypočítáme měřenou kapacitu kondenzátoru. Jmenovitá hodnota kondenzátoru je 1 mikrofarad.